Tady žeru, ale brečím. Hele, teď jsem si vyberal pomazánka z kešu ořechů s červenou řepou. Řepu červenou mám rád. Tak máme tady pomazánku. Tak uvidíme, jak to bude. Že krásu. Tomu říkám barva, člověče. Nevím, jestli je to jedlí, nebo jestli s tímhle někdo natíral plot, ale barva zajímavá. Dal jsem si kvůli tomu i chleba. Máznem jak na chleba, tak ochutnám i normálně. Ty brďo, ono to je dobrý. Teď s chlebem. To řepa je tam krásně cítit. No hele, není to úplná láska, ale asi chvilku spolu zůstaneme, jo. Jo? Tak mě na tohle jako chutná. Nedokázal jsem si představit, jaký to bude. Ale chuťově to mají skvělý. Hele, paráda. Dávám tomu 9 z 10.